Také. Je to jako tak, no. David se vrátil z záchodu. Jo. Takže já myslím, že asi můžem začít. Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího videa Deskofobie. Mým hostem v redakci Deskofobie je Jarda Konáš, hudební publicista, geek tělem a duší a majitel minimálně 4 armád Warhammeru. Trefil jsem množství toho Warhammeru. Já myslím, že jich bude víc. Že budoucí majitel minimálně 5 armád. No, ale třeba někdy jsou na malý formáty, každopádně ahoj a díky za pozvání. Vítej v Deskofobii. Jsem moc rád, že jsi přijal pozvání. My si budeme chvilinku povídat, jestli máš čas, hodinku, něco takového, můžu tě obtěžovat. Úplně v pohodě. Pecka. Hele, diváci tě určitě budou znát jako člověka, který vystupoval v hudebních masakrech. A mě to nedá, abych to neodpíchnul od tohohle bodu, protože to pro spoustu lidí bude určitě něco, co je bude zajímat. Akorát, že hudební masakry, to je 9 let naspátek, co to začalo? No, skončili jste 2016? Hudební masakry slavili v září, 10 let, září 2011 jsem vydal první článek na blogu. Aha, takže a blog pak, byl vlastně pak to šlo jako rychle, že vlastně třeba už v listopadu 2011 jsem dostal nabídku psát to pro Chili Chili. Mm-hmm. Někdy na jaře 2012 přišli ze streamu, abych to pro ně točil jako pořád. Takže ono to velmi rychle jako té formáci měnil. Ale ten blog oslavil před půl rokem 10 let. Mm-hmm. A skončilo to opravdu někdy v 2016-17, mám pocit, tak někdy no. Mm-hmm. Takže relativně už z dnešního pohledu je to, dá se říct, trošku historie. Je to trošku zaprášený. 5 let už je, no. Ses asi někam posunul sám. Je to tak. Je to ale tak. Myslím si, že pořád tě lidé spojují s hudebními masakry. Furt, já se to nezbavím. Podle mě, až jako jednou budu pohřbený, tak mi tam vyškrábou hřebíkem, co jsi dokázal ty na ten hrob, protože jo. Já jsem se chtěl zeptat, co jsi dokázal, nebo jestli jsi udělal něco pro sebe a schodil si ten teřich už konečně. Tak jestli jako to zafungovalo. No každopádně, to je nějaká jedna část tebe, ale kdybychom tě vzali jako hudebního publicistu, tak určitě se dá zmínit třeba Headliner jako časopis, kam si vlastně přišel, založil a pak si dlouho v tom působil. Je to teďka tak. Ještě možná, viděl jsem tě pořád ještě v tiráži, jakože něco tak. Málo pro ně děláš. Já jsem Headliner kdysi spolu založil s vydavatelem, furt jsem tam vedený vlastně jako otec zakladatel, což nejto jsem jako šéfredaktor, ale víceméně se potkáváme čas od času v tom kolektivu, když řeším nějaký technický věci. Já jsem furt, jako troufám si tvrdit, kmenovej zaměstnanec Headlineru, protože je to práce, která je jako pro mě srdeční věc. Já tím, že jsem Headliner kdysi zakládal a umožňuje mi psát o muzice, která mě zajímá, na kterou bych šel a koupil si tu desku. To je hlavní rozdíl proti hudebním masakrům. Tak já jsem strašně rád, že Headliner furt, i navzdory třeba covidu, který tu hudbu jako zabrzdil, tak furt ten Headliner můžeme dělat. Sice už, jak jsi říkal správně, ne v takové formě, ne tak jako intenzivně, jako jsme dělali před covidem. Nicméně ten útlom, který prostě nastal, se zase pomaličku vrací do normálu a myslím si, že třeba do půl roku, do roka snad budeme zase v tom nasazení, který jsme měli před těmi dvěma lety. No. Nicméně tvoje cesta k hudební publicistice určitě byla zajímavá, protože ty jsi to nestudoval. Ne. Ty jsi ve skutečnosti studovaný v úplně jiných oborech. Tak jak se to stalo, že ses vlastně přichomejt k tomuhle a je tohle to, co se stalo nedílnou součástí tvýho života? Já jsem už na Gimplu měl kapelu, nebudu říkat, jak se jmenoval, ale by to lidi nehledali. Byla to kapela OM, nebo něco takového, slavná píseň. No, byli jsme pankáči prostě jako nejenom zjevem, ale i hrou na kytaru. A pak jsem postupně začal hrát v jiných kapelách a začal jsem aktivně hrát a po těch koncertech jsem si říkal, že mě vlastně baví i dělat koncerty pro jiný muzikanty, takže i v rámci, jako během studií, tak v rámci těch, řekněme, od mých 25 let, jsem třeba jednou do měsíce, myslím si minimálně jednou za dva měsíce jsme dělali s kamarádama koncerty pro jiný muzikanty. A klasicky po koncertech jsme se sedli, dali si pivo a kecali jsme o věcech, který nás baví a který nás i štvou. A ty mnohem zkušenější muzikanti, který jsme tady dělali koncert a nemohl jsem se jim vyrovnat, tak mi říkali poměrně zajímavé věci o hudební scéně. Já jsem si říkal, jak to, že to tady nikdo jako nemapuje. Jo, tak takovou tu odvrácenou stranu, že prostě městské slavnosti si vezmou toho a tam toho ne a podobně, nebo třeba jako dramaturgie rádí, která hodně muzikanty tížila a možná dneska taky tíží. Tak jsem si říkal, bylo by zajímavé tohleto téma vlastně vzít a trošku je dostat
z těch hranic toho stolu v té hospodě. A vlastně v rámci blogu o tom jsem začal psát pro ostatní lidi, koho to jako zajímalo. A tím, že jsem už v té době měl na sociálních sítích poměrně hodně lidí z muziky, který to kvitovali jako vděčně, že konečně toto téma je někde jako přežvíkaný pro, řekněme, laickýho čtenáře, tak to vlastně začali sdílet. A tím pádem ten blog, což jsem nečekal, tak se poměrně rychle rozrostl a pak už to šlo samo. Takže já jsem se dostal k Rudým masakrům tak, že jsem od opravdu amatérské muziky jako aktivního hraní po studentských festivalech a po hospodách přes pořádání koncertů, to bylo podle mě zlomový, protože vlastně jsme se naučili profesionálně k tomu přistupovat. To nemůžeš dělat bez jako nějakého standardu, který prostě u těch koncertů potřeba. Tak tam jsem se seznámil s Látkou, který jsem si řekl, že by bylo dobrý ji nějakým způsobem jako mapovat. Jde to hodně proti myšlení klasických hudebních novinářů, který raději píšou o kapelách, který si zaslouží objevit, nebo o deskách, který zaslouží jako poslech. Takže chápu, že to bylo trošku jako divný, když se to objevilo. Nicméně je to věc, která prostě byla vždycky součástí české scény. V určitý podobě je i dneska. Takže jsem si říkal, proč se tomu prostě nevěděl na blogu. A tak se vlastně zrodil Hudební masakry, kde já opravdu nejsem v tomto vystudovaný, ale ty roky hraní v kapele a potom roky pro koncertů, tak mě vlastně naučili vnímat tuhle tu složitou látku, nebo řekněme těžce uchopitelnou látku té problematiky, té odvrácené strany české scény, že jsem měl dostatečný povědomí o tom, jak to mohl začít psát jako aspoň v tom blogu a pak to šlo už potom těch médií. Mm-hmm. Nicméně ono pak, když bychom se odrazili od Hudebních masakrů dál, říkali jsme, že tam byl Headliner jako časopis, ale byla tam spousta i dalších projektů, které na to třeba nějakým způsobem navazovaly. A pak v nějaký okamžik se začaly objevovat i tvoje geekoviny, když to tak řeknu, takže jsi začal věnovat hrám, ať už počítačovým, i vlastně deskovkám a podobně. A to pokračuje vlastně i do dnešní doby. Ale já se zeptám na něco trochu jiného a souvisí to s tím. A já občas ty hosty trochu trápím. Okay. A mě zajímá, Jardo, jaký ty seš typ člověka? Nejsi náhodou člověk, který nevydrží moc dlouho u jedné věci? Nepotřebuješ mít ve svém životě stále nové a nové vstupy? Protože spousta těch projektů, co jsem se koukal, tak vydržela třeba 2 roky. Tři roky. A pak to vždycky tak utichlo a občas se zase něco objeví a pak najednou ty přijdeš jako s novým projektem a zase to ženeš dál. Jasně. Jaký typ člověka vlastně jsi? Tady možná odpovím trošku jako nečekaně velkou roli v tom, že něco bylo utnutý po určitý době, hraje to, že to nebylo z mý strany utnutý, protože když to děláš jako profesionálně pro médium, tak to médium má nějaký zájem to vydávat, ale zároveň prostě po určitý době zjistí, že už třeba ty čtenáři chtějí něco nového. Tak ten obsah prostě stopne a řekne, Jardo, byly to krásný 3 roky, ale prostě pojďme dělat něco jiného. Takže vlastně díky tomu já jsem třeba místo masakru najednou začal točit příběh písně. Po příběhu písně jsem začal točit vlastně s tím samým týmem lidí i videa o videohrách. Jo, že vlastně přirozeně v tom samém kolektivu těch lidí, že jsme se nerozhádali nic, byl jsem furt úplně stejně sehraná parta, tak jsme pouze měnili témata podle toho, jak se to už okouklo tím divákům toho média. Takže tohle to je vlastně jako částečně odpověď na tvoji otázku. Je to daný prostě tím, že když to děláš, když neděláš blog a děláš to profesně opravdu jako pro nějaký médium, tam jsi odkázaný na to, jestli to čtenáři baví číst, jestli jsou ochotní to médium kupovat kvůli tomu. A když nějaký vedení sezná, že tu rubriku o hrách prostě už nechtějí vydávat, tak ti řeknou, sorry, a už to nejde. Druhá věc, která je taky součástí tyhle odpovědi, je to, že já se velmi bojím, nebo alespoň nechci v mém životě mít rutinu. A já asi bych neměl problém někam nastoupit do nějaké firmy nebo do nějaké agentury, dělat třeba, nevím, psát tiskovky, to je jedno. Ale já se bojím to, že se zaciklím v jedné věci. A mně se právě líbí to, že tak, jak to mám teďko nastavený, že jsem na volný noze a píšu pro 5 různých médií, jedno vypadne, naberu si místo nějaký jiný, tak ono to působí sice tím, že nevydržím na jednom místě, což není úplně pravda. Já jsem poměrně loajální zaměstnanec, když to takhle řeknu. Dobře. Ale mně se na té mý práci, tak je to mám teďko nastavení, tak mě se na tom líbí jedna zásadní věc, a to je to, že já každý den dělám něco jiného. Opravdu, jako i když teda furt se pohybeme v deskovkách, ve videohrách, v muzice, i třeba v literatuře, to jsou 4 témata, které mě doprovází prostě posledních pár let v rámci mý profese, tak pořád prostě píšeš o něčem jiném. Furt vycházejí nové věci. Není jediný den, kdybych dělal furt jedno a to samý. A to je věc, který já se držím a díky tomu vlastně dělám práci, která může působit tak, že není konstantní. To já rozumím tvý otázce. Jo, úplně v pohodě. Mě jenom zajímalo, jak to máš.
A zeptám se ještě na jinou věc, která bude určitě spoustu lidí zajímat. Minimálně mě zajímá, okay. A proto se na ní chci zeptat. A to je to, že ty jsi si prošel spoustou, ale máš zkušenost s různými internetovými televizemi třeba, že pracoval jsi nebo působil jsi na Steamu, na MOL TV, jo, máš tyhle ty zkušenosti, kde jsi produkoval přesně pořady, o kterých hovoříme, ale třeba v současnosti, tak máš kanál na Twitchi, Jarda Lorian, dáme odkaz, když tak do popisu, aby si ti lidé mohli najít, okay, pokud tě chtějí sledovat, jak zábavně umíráš v různých hrách. Jo, jo. Tak... Není vlastně pro tebe jako pro člověka, který je kreativní a má tendence působit jako třeba i navenek, že chceš něco sdělit, chceš něco ukázat, chceš něco tvořit, přesně tohleto zázemí v těch internetových televizích svazující? Není vlastně ta cesta spíš ten Twitch, YouTube a jít si tou vlastní cestou? To je člověče jako velmi zajímavá otázka, na kterou jsem já nikdy nepřemýšlel a myslím si, že je to jako dobrá připomínka. My žijeme dneska v době, kdy internetový média to umožní těm lidem, pokud se rozhodnou touto cestou jít a vybudou si cílovku, která je ufinancuje, tak se tomu takhle můžou věnovat. To je pravda. Nicméně já se přiznám k jedné věci a to je to, že já se považuji primárně furt za novináře a za hudebního publicistu a chtěl bych, by to tak zůstalo až do důchodu, když takhle řeknu. Myslím si, že být závislý na internetových médiích je věc velmi riskantní, protože tak jako se mění tempo doby, tak se mění i cílovka, ty lidi vyrostou a za 4 roky budou sledovat jinou platformu. A ty se na něj buď musíš přesunout s nima, nebo ten svůj obsah zní tak, aby se oslovil zase od těch 5 let mladší publikum. To je věc, která, jako si myslím, dneska ještě nehrozí, ale velký části jako uživatelů na těch internetových platformách, jako asi to na ně časem přijde a budou to muset nějakým způsobem řešit. Já jsem Twitch založil, a říkám to i na těch streamech, založil jsem ho v loni v lednu uprostřed toho nejbrutálnějšího covidu, kde já jako hudební novinář jsem byl zvyklý před covidem chodit na koncerty, potkávat se s lidma, třikrát do týdne jsem prostě s někým byl v kontaktu a ten kontakt najednou nebyl. Takže mi kámoš, Laco Krapianus, čau Laco, to je náš pan Eskyně, mi poradil, že vlastně dobrý na tohle to je Twitch, kde ty sice jsi zavřený furt doma, protože jsme nemohli dělat nic jiného, ale zároveň jsi v kontaktu s lidma. Takže já jsem vlastně ten Twitch založil proto, že já tím, že píšu do ABčka, do levelu, videohrách, tak já jsem se k těm hrám dostal, těm novinkám, na který jsme kámoši ptali, tak já jsem Twitch založil z toho důvodu, aby ty kluci, ze kterého se o těch nových hrách mluvil u piva a na koncertech, abych o tom mohl mluvit dál, i když jsme všichni zavření doma. Takže mě tohle to přivedlo na Twitch s tím, že jsem od začátku říkám, i dneska to říkám na těch streamech, že jakmile zase se vrátí ta muzika do full, tak já nebudu mít čas jako streamovat, jako nebudu na tom Twitchi prostě třikrát, čtyřikrát týdně jako streamovat a s tím počítají ty lidi, protože pro mě můj cíl je primárně zůstat v té redakční práci a v té novinářské práci. Takže já, tak jak si tu otázku položil, tak takhle já osobně moje aktivity nevnímám, pokud takhle ta otázka míří, ale myslím si, že je to poměrně vážný téma, který lidi, kteří se touto cestou jako opravdu vydají, tak je možný, že vždycky se může stát něco, co jim do toho prostě hodí vidle. Vem si jako týkonc, já nechci úplně do té politiky zabředávat, ale vem si třeba problém Instagramu v Rusku. Je spousta lidí, kteří prostě využívají Instagram jako platformu pro vydělání kontentu a zároveň jako vydělávání peněz. A najednou, i když by neudělali ani větu špatně, nic špatného neudělali, tak najednou to nemají. Takže tohle je pro mě jako důkaz toho, že možná to je extrémní důkaz, ale jako internetový médium jako platforma je velmi podle mě jako ne riskantní, ale může se stát, že prostě časem ten content creator, když to tak nazveme, bude muset trošku upravit ten svůj program nebo obsah, protože on stárne, cílovka stárne, platformy stárnou, přichází nový trendy v tom internetu, které jsou jako mnohem rychlejší než v médiích jako obecně. A tohle to je prostě problém, který budou oni vystavený. Takže v budoucnu tančící Jarda Konáš na TikToku nedočkáme se. No to, na to už jsem moc starý. Na TikTok jsem naštěstí moc starý. Máme tady jiný experty, který ten na TikToku a prdě do hrnců, to tady nebudeme zmiňovat. Hele, tak jo, tak super. Tak pojďme se posunout k tvému geekovskému já, protože to je něco, co mě zajímá samozřejmě strašně moc. A ty
poměrně dlouhou dobu sdílíš fotky i ze svého soukromí, kde hraješ hry, hraješ deskovky a samozřejmě my víme o tobě, že hraješ počítačové hry, protože o nich píšeš, měl si o nich i nějaký pořady, ale tebe zajímají i deskovky. A my jsme pořád o deskovkách, takže kde se tohle vzalo? Bylo to součástí nějakého období tvého života, kdy se ty deskovky objevily víc? A nebo s tebou byly celou dobu, akorát teď to více třeba je vidět, více to vykrystalizovalo? No, já si myslím, že každý kluk, prostě každý i holky, jsme hrávali deskovky, jako děti jsme se potkali, když pršelo, tak jsme nemohli hrát na schovku, tak jsme hrávali dosti a sázky, to prostě patří k tomu. Ale ten svět deskovek, že je i trošku jiný, než ten prostor, je člověče nezlob se, aktivity a ty dostihy, to jsem pochopil poprvé v roce 95-6, kdy jsem přečetl Hobita. A tehdy, dneska se to moc neví, ale tehdy vyšla deskovka Hobbit, která je velmi podobná Talismanu. Jako víceméně je to jako vykradený Talisman, který tady ještě v Česku nevyšel, možná už šel, možná ten druhý vydání, ne, to druhé edice možná byl venku. Nicméně ten Hobbit, který tehdy vyšel, pro mě jako 12-letýho kluka, byl vlastně úplně nová dimenze deskovkovýho hraní, protože tam chodíš po té středozemi, ptáš si kartičky, zažil dobrodružství a já jsem najednou byl postavený před deskovku, kterou jsem v životě předtím nehrál a mi dětský imaginaci to úplně otevřelo jako novej rozměr hraní. Takže Hobbit pro mě bylo první setkání s deskovkou, která ti umožňuje jiný zážitek než člověk, nezlob se, že to tak řeknu. Najednou mi zase zmizely ty deskovky z radaru, protože před těmi 25 lety to byla spíš výjimka, která prostě na tom trhu jako zářila, protože neměla konkurenci. A třeba v okolo 20-18 let, když mi bylo, to bylo opět o 6 let později, jsem v Ogřím Doupěti, kde jsem se byl koupit figurky, tak tam jsem po prvý životě viděl kluky hrát Talisman, pravý Talisman, ten původní Talisman. Tam jsem se nadchl pro Talisman, nadchl jsem se pro Wargaming a ten skrze plastový figurky mě potom dotáhl k té současné generaci deskovek, kde mě jako velmi baví ta modelářská stránka na těch deskovkách. A já jsem začal věnovat vlastně deskovkám velmi intenzivně až třeba okolo té třicítky, jako 28 let, protože do té doby tyhle ty deskovky tady vlastně nebyly na tom trhu. A stačil mi ten Talisman jako zábava pro naplnění nějaký té imaginace, fantazie a podobně. Nebo ten starý Hobbit, který mám furt doma. Takže může mít cenu nějakou docela. No, to je taky možný. Takže vlastně tohle to byl pro mě moment v okolo té 28 let, 30 let, kdy na ten český trh začal přicházet deskovky, který mě jako toho hráče rozmazlenýho wargamingem dokázali uspokojit. Najednou tady byly prostě deskovky, to víš sám, jakože Pásví růze a podobně, který jsou prostě promakaný. Jako když seš hráč Warhammeru, tak to nebereš jako krok zpátky, není těch deskovek. Což, když přesedláš na Monopoly z Warhammeru, tak to prostě krok zpátky je. To bolí no. Fyzicky, že to bych. Já mám teda Monopoly rád, jo, ale to je zase jako na jiný vyprávění. Já jsem starý obchodník. Ne, úplně v pohodě, jakože všichni máme nějaký guilty pleasure. No a právě jsem chtěl říct ještě jednu věc, a to je to, že v tom momentě, kdy začaly u nás vycházet ty deskovky, které mě jako hráči dokázali ten čas, který se věnoval wargamingu, už se mohl věnovat i náročným deskovkám, tak zároveň v té době se začaly objevovat jako v médiích prostor pro to, aby o nich jako se dalo psát. Protože, to si můžeme říct na rovinu, prostě média jako takový mají hodně konzervativní čtenáře, zejména to tištění média, a zájem pokrývat deskovky před těmi 10 lety nebyl. Ten byl poslední třeba jako 5 let, 6 let a postupně to roste. Takže mně se podařilo tím, že jsem už byl v té době profesí novinář, tak mě se podařilo z té redakce dostat té kolano, kde řekli prostě, tady je zajímavá deskovka, to je nějaký prostředí Star Wars nebo Pán prstenů, dokin šel nový Pán prstenů nebo nový Star Wars, tak prostě zkus o tom něco napsat, protože čtenáři může zajímat, i když nehrou deskovky. Takže jsem to zkusil, zjistil jsem, že to funguje a vlastně tohle to byl jako moment, kdy ty deskovky se do toho mýho života vrátily zpátky naplno, protože oproti nějakých těch 22 let do nějakých těch 30 jsem se věnoval velmi intenzivně muzice. A každý volný večer, který jsem měl, tak jsem věnoval jako koncertům. Já jsem opravdu jako nebyl... Měl jsem rád deskovky, když byl čas, nebo možná se zahrát v hospodě Bank klidně, tak jsem okamžitě šel se zahrát v hospodě Bank. Ale
ten čas v tom osobním životě a ten prostor pro to tehdy nebyl kvůli té muzice. A vlastně právě až po té 30 zhruba, kdy ta doba se prostě změnila na tom trhu, tak já jsem se mohl k těm deskovkám zase vrátit velmi intenzivně. A už mě to drží do dneška. Já myslím, že tě to drží docela pevně, aspoň co sleduju tvůj Instagram. Nicméně je jedna velmi zásadní otázka, která tady musí zaznít a já si ji nemohu odpustit. Ten nový Assassin's Creed, je to dobrá deskovka? Brotherhood of Venice? Já to ještě nehrál. Mně to přišlo před měsícem a odjel jsem, protože já to asi můžu říct. Mně to přišlo dva dny předtím, než se mi zranil táta a já jsem na ten měsíc odjel do Budějovic za našima, takže jsem v Praze minulý týdne. Jo, takže vlastně jako já tu deskovku teprve teď chtěl studovat. Nebyla šance to zahrát. Já jsem doufal, že z tebe vytáhnu nějaký první dojmy. No tak mi řekni ty. Ne, já právě nevím, já nemám, já nebeknu. Okay, já jsem nebeknul, to je pravda, ale bohužel se prostě stalo to, že jsem musel nechat doma, odjel jsem jako mimo. Dobře. Tak, moje deskovku království. Tak až zahraješ, tak dej vědět. Nebo se stav u mě někdy. No, jako to neříkej dvakrát. Tak jaká je teda nová deskovka o Assassin's Creed, to se nedozvíme. Nicméně můžeme se kouknout na nějaké jiné věci. Jak si s tebou povídám, tak s tebe mám jednoznačně pocit, že ty právě tím, že máš za sebou i ten wargamingový background, tak si hodně emeritršovej hráč, což znamená náhoda ti nevadí, když jsou tam hezký figurky, je to plus, když je to umí vyprávět nějaký příběh, je tak to tak. Určitě je také velký klad. Takže na nějakou lacerdovku bych tě neuhnal? Hele, já netvrdím, že jiný žánry jsou fuj, nicméně je pravda, že ten emeritrš mě jako baví velmi. Mm-hmm. Baví mě hodně legačky, baví mě cokoliv, co má RPG prvé. To je zajímavý terminus technicus, ty jsi to nazval legačky. No. To ještě neznám, a to je dobrý. To mám legacy hry. No, to mám od Kapíka, Kapík to nazval legačka, od té doby já to používám. Baví mě jako víceméně jakýkoliv jako RPG prvky, baví mě hry, které jsou hodně jako narrativní. To znamená, že jsou zaměřený na atmosféru a příběh, to znamená Arkham Horror nebo Nemesis. Pro mě jako člověk, který píše a vydal jsem knížku, tak pro mě ten příběh je jako v té hře velkou součástí jako atraktivity. I když ta hra má blbý mechaniky, nebo je nudná jako hodně o náhodě a podobně, jakmile má dobrý setting, zajímavý svět a příběh, tak já to budu hrát velmi rád, protože tohle je věc, která mě na těch hrách zajímá. Takže já nejsem úplně fixovaný jako na jeden žánr. A třeba kdykoliv si strašně rád zahraju jako jízdenky, prosím, jo. Mm-hmm. To je vždycky jako dobrý. Jo, jo. To je, takže já bych nerad jako byl na jeden žánr jako fixovaný, ale je pravda, že když už mám čas, tak se snažím kluky lámat na nějaký jako area control hry a podobné věci. Je to trošku výpravné, jo. Je to tak. Hra o trůny, Twilight Imperium. Jo? No, to a zkoušel jsi třeba nové Cthulhu? Smrt je ten kostka? Smrt musí zemi. Já jsem zkoušel původní verzi. Myslím si, že je to zajímavý zrychlení hratelnosti v rámci jako Lovecraftovských her. Rozhodně. Ale mě tam moc nesedí to vlečený vnímání jako lovecraftovský poetiky, lovecraftovského světa. Vážně? Já nevím, ty jsi hrál tu českou už verzi, ty jsi nehrál Kickstarterovou. Hrál jsem českou, no. Tak Kickstarterová verze, kterou mám já, tak to už obsahuje prostě jako mise typu, že připoutáváš dynamit k sobům a ty sobě lesem posíláš na lítající talíře, jo. To je něco, co tě nebaví? No, u lovecraftovský hry ne. Kdybych si koupil hru kvůli nápisu Cthulhu a kvůli figurkám, jak jsou to ta? A tam bych potom jako navazoval dynamit na sobě a posílal je lesem prostě, aby vybuchly u lítající talíře. Tak si řeknu, že se jako zbláznili ty výrobci. Na druhou stranu Kmon je pro mě, nebo podle mě jako firma, která má vysoký standard těch her. A nechci říct, že tohle je blbý. Já si myslím, že tohle je jako velmi dobrá hra, ale pro mě jako hráče, který má rád Lovecrafta, tak vždycky, když bude parta lidí, že si řekneme, že se večer s Lovecraftem, tak vždycky v tom směru bohužel vyhraje ten Arkham Horror. To prostě ten jako oproti Cthulhu u mě jako vede. To je strašně zajímavý. Já to mám jako úplně naopak, protože mě ty hry, které vnímáme, že jsou z mytosu, který vydává Fantasy Flight Games, jako je právě Arkham v té první, druhé, potažmo třetí iteraci, Temné znamení a podobně, tak já s tím mám problém, že tam, kde Lovecraft v podstatě nepopisoval a jenom říkal, jaké emoce to vzbuzuje v tom, kdo vidí to božstvo,
tak tady najednou je ta figurka, která je velmi detailní, všechno tam vidím, jenom tam tak jako přistane jako nějaká hrouda a já najednou to tam necítím. Najednou to pro mě vlastně není horor, je to jenom nějaký fantasy. A pokud k tomu přidám humor, který je právě v Cthulhu s Pětem Kostka, tak mě to vlastně do toho sedí. Je to takové odlehčení, které je pro mě vítaný, protože už ty hry, které byly předtím, vlastně nenaplňujou tu atmosféru, kterou bych od toho chtěl. Třeba pro mě daleko víc Lovecraftovská hra, tak by byla třeba Study in Emerald. Která teda taky není hororová, ale ten svět je jako zajímavější pro mě tam. No, já naprosto chápu, že takhle vnímáš a vidět, že jsme v tom rozdílní hráči. Ale, co jsem chtěl dodat, to bym, nevím, jestli to se to do toho dostane, ale to, je to zajímavý téma, když se bavíme o tom Lovecraftu jako takovým, o tom mytosu, který má Fantasy Flight a podobně. Na Lovecraftu už není duševní vlastnictví. Ano. Je to veřejný majetek, takže vlastně si myslím, že se bláznivějších her na motiv Lovecrafta brzy dočkáme jako velmi intenzivně, protože dneska s tím může jako pracovat kdokoliv, kdo chce vyrobit deskovku, budou kostkový Lovecrafti, budou jako karetní Lovecrafti, bude toho hodně a budou podle mě i velmi komický Lovecrafti. Takže my teď vlastně máme dispozici pouze jenom pár deskovek, které jsou řekněme jako archetypální pro ten Lovecraftovský svět, protože jsou první na trhu. Ale jak já, tak ty podle mě se dočkáme během dalších let. Her, který pro nás budou velmi zajímavý, protože už s tím můžou jako volně pracovat výrobci. A jakkoliv pro mě Cthulhu Dead May Die, nebo smetky ten kostka, to je dobrý, působila jako velmi nezvyklé tím pojetím, tak já to beru jako první vlaštovku toho, co se na nás valí jako v rámci trhu v dalších, řekněme, 10-15 letech. Myslím si, že hry tohoto typu postaví na jako velmi volně postaví na Cthulhu, mytosu Cthulhu, budou jako na trhu, možná jich bude až lavina, protože Lovecraft zažívá neuvěřitelný boom za poslední 20 let. Takže tak, jak teď zažíváme lavinu zvířátkovských přírodních her, tak ta utichne a ty predikuje, že Cthulhu to nahradí. No, já takhle, to je zase jiná věc, že vlastně zvířátkovský hry jsou jako rodinný titul a podobně. Zatímco Cthulhu se stal popkulturním fenoménem, který sám o sobě je atraktivní jako zpracování pro deskovku. A tím, jak budou postupně, nechci to říkat, jako na to umírat autoři dalších popkulturních fenoménů, nebo jakmile padne popkulturní fenomén třeba na Tolkiena, což nás čeká tuším za 15 nebo za 20 let, tak úplně ve stejné podobě vlastně budou tu značku ždímat jako jiný firmy. Teď nemluvím vložně jako zvířátkovský hry, jejich lavina, ale zvířátka jsou jako vždycky trendy. Zatímco Lovecraft se musel stát tím kulturním fenoménem, který my dva a diváci musí nejdřív znát, aby to šlo jako prodat těm zákazníkům. A jak mají se popkulturní fenomén a skončí na to potom duševní vlastnictví, tak se podle mě stane strašná anarchie v rámci trhu. Protože každý bude chtít mít svoji deskovku, kde Gandalf bude střílet rakety. A může. Jakmile to skončí to duševní vlastnictví, tak můžeš mít deskovku, kde Gandalf střílí rakety. Jo, takže vlastně... Velmi pravděpodobně by to byl titul, který bych si zahrál. No, jo, tak to já zrovna ne. Ale chci říct to, že vlastně my dva, když dá pán Bůh, tak se dožijeme éry, kdy ty popkulturní fenomény, tak jako dneska Lovecraft, postupně budou víc a víc se stávat veřejným vlastnictvím a tím pádem budou víc a víc na trhu deskovky, který to volně nebo velmi úzce využívají. A myslím si, že když budeš ti třeba za 40 let koupit všechny deskovky s Lovecraftem, tak budeš muset prodat barák. To jo. No to kolikrát mám pocit i teď, že musím jo, to je pravda. Prodat barák. Ale není to vlastně i trochu škoda, že tady hovoříme o tom, že v tom deskoherním světě jsou nějaké trendy a my můžeme očekávat, že třeba Lovecraft bude posilovat právě díky vyplšení té licence. A přitom tady jsou, kdybych vzal literární podhoubí, tam je určitě i pomůžeš s nějakýma typama, protože ty jsi velký čtenář. Tak kdybych si dokázal představit deskovku na motivy nadace Izáka Asimova. No jasně. Jo, to by byla pecka, jasně. Jo. A takhle bych mohl vysypat z rukávu desítky knih, románů. Mně by se třeba strašně líbila deskovka na téma Amberu, jo, od Zelazny. To by byla, jako to by byl splněný sen, jo. A my tady tak trošku živoříme, že teda občas dostaneme toho Lovecrafta, občas dostaneme teda Witchera, ale vlastně
to propojení mezi těma geekovskýma světama ještě zdaleka není tak velký, jak by třeba i mě osobně vyhovovalo. Hmm, jako, chápu, chápu. A ono je teda otázka, jakmile to bude volně dostupné vlastnictví, jak moc si to budou brát jako adaptaci nějakého díla, o kterou se pokusej, anebo si na něco vyzobnou. Jo, že třeba já mám velmi rád, miluju Drákulu. To je podle mě jako kniha, která ani za těch 130 let, jak je to venku, nezastala ani o kousek. Já jsem četl třeba 8krát a pokud je to strašně dobrý. A Drákula jako postava se dočkala, protože to je taky volně dostupný díl, jak se dočkala jak velmi dobrých adaptací filmových, tak jsou poměrně zajímavý i komiksy a deskovky jako takový už úplně s tím příběhem nepracují. Ty si vezmou jenom tu postavu toho Drákuly, ale zbytek té knihy vlastně jako nechají ležet. Mm-hmm. Takže tohle je věc, která podle mě bude jevem na deskovkovém trhu, že vlastně ty designéři budou mít rád nějakou postavu nebo nějaký město z nějaký knížky, tak si vezmou to město a do něj zasadí deskovku, která jinak nemá s tím příběhem společného. To se může stát, protože to budou moc udělat. Jo, takže podle mě v tomto ohledu, že by vznikla deskovka vyloženě podle Amberu, to by ten člověk musel opravdu jako vzít jako licenci na ten Amber a kompletně jako udělat to, může. To, když bude ochotný, tak může. Ale myslím si, že designéři prostě budou inklinovat k tomu, že pro ně je výhodnější udělat jako jednu atraktivní postavu v nějakém novém světě, známou postavu v nějakém novém světě, než vzít úplně kompletně starou 150 starou knížku a pokusit si ji v roce 2040 prodat, když takhle jako řeknu. Jo, takže vlastně já vím, co myslíš, a mně se ta myšlenka líbí, že se dočkáme desky, třeba, já nevím, mě třeba, jako myslím si, že třeba kampaňová kniha podle 450 stupňů Fahrenheit, to by byla jako skvělá kampaňová hra. Myslím si, že to bylo třeba taky boží. Ale domnívám se, že designéři nebudou chtít jako dělat adaptace literárních děl, budou pro ně i komiksů nebo filmů, pro ně prostě bude atraktivní vzít tu jednu znamu postavu, na kterou si všichni hrajou na Halloween a na cosplayích prostě na festivalech a na té postavě to potom prodají. No, otázka, jestli taky nežijeme v době, kdy spíš než adaptace literárního díla dává smysl adaptace počítačové hry. Protože to vzhledem k tomu, jak funguje Kickstarter nebo crowdfunding obecně, tak se ukazuje jako vlastně ekonomicky mnohem silnější cesta, že? Je to tak a je to teda daný tím, že vlastně dneska videohry jsou dominantní médium pro nastupující generaci, která míří teď konc do produktivního věku a tím pádem budou zákazníci deskovek. Lidi nečtou moc. To je prostě jako prokázaný v Česku třeba, jako teď jako hodně oběhám tématu, Jasně. Je prokázaný, že čtenáři v Česku jsou poměrně disciplinovaní, jsou tady vychovaní tím, že za socialismu nebyla jiná zábava než čtení. Takže díky tomu tady vlastně na další generace, které už třeba nevyrůstaly v tom socialismu, tak tady je velký dědictví čtenářské tradice. A tady v Česku vychází obrovský množství knih, jsou tady velmi populární knihovny, mají tady jako velmi dobrou síť knihoven, ale za prvý to ubývá a za druhý jsme velmi vysoko jako nad průměrem nejenom Evropské unie, ale obecně světa, protože nastupující generace už knihu jako pro ně není primární médium jako vstřebávání příběhu. To už jsou jako pro generace odchovaný filmem, videohrama a ty knihy, pokud to do nich nedostali ve škole, tak velmi málo, vlastně pokud se bavíme o nějakým jako popkulturním potenciálu, tak velmi málo knihy budou schopní jako být nějakým zdrojem pro deskovky. Je to, jak říkáš, bude to videohrama, ale podle mě to je prostě tím, že knihy jsou na ústupu. To je docela smutné sdělení jako tohoto videa, že knihy jsou na ústupu. A to mě jako člověka, který samozřejmě v knihách stále ještě má velkou část svého života a doufám i budoucího, tak to mě samozřejmě hodně mrzí, ale cítím to dost podobně. Ale přesto mě teda mrzí, nebo nepřestává mrzet právě to, že v těch deskovkách se neobjevují některá takováto témata a místo toho spíš jsou to ty počítačové hry. A co si budem nalhávat, ty adaptace jsou často prvoplánovité. Ano. Jo, že ty herní mechanismy, které jsou tam pak použity, tak nejsou kdo ví jak hluboké, ty hry nejsou moc originální a dostáváme tituly, které sice nesou tu slavnou počítačovou licenci, ale samozřejmě, když se na to pak koukáme čistě herně, tak to je dost často poměrně slabé. To souhlasím, no. Což zamrzí potom o to víc, samozřejmě. To vypovědej, jak který má z Kickstarteru Horizon Zero Dawn, tak jako... Pán je fančmekr! Ale figurky je hezký. No, na barvení, na výstavku. To zrovna byl titul, který byl herně dost slabý. No, je to tak. Je to tak. Ale hele, úplně v pohodě, já jsem zase beknul Death May Die, ne? A počkej, jak se to jmenoval? Jo, jmenoval se Death May. Taková ta sekačka, kde tam chodí Dante s dlouhýma vlasama, mlátí lidi. Jo, tohle.
Jo, tak to jsem nebeknul, ale vím, co myslíš. Jo, já už to strašně dávno, co jsem hrál tu hru, to bylo ještě někde na PlayStationu a ještě myslím nějaký tak jako jednice, dvojice. A pak jsem to beknul na Kickstarter, to byl taky jako otřes herně, jako, že to jsem si říkal, že to jako fakt ne. No. A občas se zadaří, ale mám pocit, že je to velmi často už jako dílem spíš tak jako až skoro náhody, jo, že přistane na stole ta hra, která shodou okolností nese velkou licenci a zároveň je herně funkční a zajímavá. Jo? Takže snad do budoucna budeme mít větší štěstí, ale já si myslím, že je to taky na nás hráčích, aby jsme byli vůči těm hrám trochu kritičtější. Mm. Že tam je občas problém, že on to vidíš, jo, na Board Game Geeku a podobně, kde se přesně objevují tyto hry a oni mají hodnocení 8, 8,5, 9. Jo. Jo? Ty si otevřeš ta jednotlivá hodnocení a ty tam přesně vidíš, jakože Kickstarter, all in, ještě mi to nepřišlo, ale dávám za 10. Jo? A říkáš si... Jasně, to by neměl dělat, ano. No, že bychom možná měli jako hráči k tomu přistupovat trošku skeptičtěji v tomhle tom. Já si furt myslím, že deskové hry jsou o tom, aby nás bavili. Každého může bavit něco jiného, měli bychom si to v první řadě užívat. Na druhou stranu bychom ale od těch vydavatelů občas měli chtít nějakou poctivou práci. Já ještě jako mám zkušenost z muziky, že pokud je někdo fanouškem nějakého tématu, tak bude nekritický tak. Já jsem zažil řadu koncertů, které nebyly dobrý. A v té reportáži jsem prostě zmínil, že v čem nebyly dobrý. Špatné nazvučení a podobně nějaký chyby, to je jedno. A vždycky jsme nějaký fanoušek té kapely, který řekne, ten tam vůbec nebyl, ten vůbec neví, o čem mluví ten redaktor. Mm-hmm. Protože fanoušci toho tématu, ne kapela, ale toho tématu třeba té knížky nebo té videohry, bývají nekritický. A oni dostanou z Kickstarteru za 4,5 tisíce, s poštovným dostanou prostě 180 figurek z té hry, 3 kila kartonu, a jim to bude stačit. Já vím, kam míříš, myslím si, že máš pravdu, protože obecně problém jako hodnocí na internetu je prostě v tom, že jako do lidí nevidíš. A na jedné straně máš nekritický fanoušek, na druhé straně máš review bombing, který zase jako dělá prostě jako další. Takže v tomto směru já prostě neberu moc jako tohoto noci jako vážně. Ale já mám svým způsobem pochopení pro někoho, kdo si tu deskovku, i když je prostě mizerná, ale je to velký fanda, má ten svět jako naučený z té hry, má to nabušený, je šťastný, že má doma figurky, které může barvit barbičkama, tak vlastně i za ty 4,5 tisíce těch stolů jsme za figurek. Mu přinese jako desítky hodin zábavy jenom u toho stolu s barbičkama a pak to má na té polici vystavený a je spokojený. Takže jako já chápu nás dva, že bys měl být kritický, ale když se někdo ozve jako fanoušek, který ví, že prostě dostane z Kickstarteru 180 figurek, jako, tak pro ně už ta desítka tam jako je. Takže jako já rozumím, myslím si, že jako je to zavádějící to brát v potaz jako nějaký hodnocení hry, ale chápu, že někdo tohle vnímá. A jo, to asi na nějaké obecné rovině chápu taky. A myslím si, že to je zcela pochopitelné, že to tímhletím směrem funguje. Prosím tě, Jardo, řekni mi, na čem v současné době pracuješ, nebo co vlastně děláš, čím trávíš dny, a kdy tě třeba naši diváci můžou vidět, můžou tě nalíst, jakýma projektama žiješ. A teď mě to fakt zajímá jako úplně obecně. Nemusí to být deskovky ani hry, prostě mi řekni, jasně, co děláš teďka. Já teď dělám hodně věcí, já se budu počítat prstech. Já píšu pro ABčko, tam mám rubriky o videohrách a od ledna tam píšu i o hračkách, to znamená o deskovkách, hodně o deskovkách. Píšu do Levelu, tam se na mé články píšu do Headlineru, což je jako o hudbě. Dělám podcasty pro Retronation, což je platforma, kde se věnujeme starým videohrám a já tam natáčím podcast jménem Retronoty, protože jsem hudební novinář, tak vlastně už díky tomuhle zaměření já natáčím každý 14 dní podcast o herní hudbě, ať už v historii nějakého žánru nebo nějakého skladatele herním. Pak jsem na tom Twitchi, mám tam nick Jarda Lorian. Do toho, to jsou věci, které nějakým způsobem pro mě jsou pracovní a věnuju svůj čas pracovní době. Jasně. Ve volném čase modelařím, jakmile to půjde v rámci komunity a v rámci turnajů, tak bych rád už začal chodit na turnaje jako ve Wargamingu. Věnuju se dopisování druhé knížky, kterou bych chtěl do jara, snad bych chtěl odezdat rukopis, takže by mohl třeba na podzim vyjít. Opět je to z Prahy, nějaká tajemná zákoutí. Se připravil, to se mi líbí. Je to horor ze Sudet. Přesouváme se do Sudet.
Aha. Víc o tom zatím neřeknu. Dobře. Ale to... Stejně se tam bude v tom zapojená nějaká fantastika, protože horor ze Sudet se dá asi udělat i bez té fantastiky. Jo, tak já si můžu prozradit, že tak jako moje první knížka byla podsta magickému realismu, ano. Tak druhá knížka bude podsta weird literature, to, což, okay. je, což je jako ty 30. léta, Lovecraft, Howard a tady starý jako... Nechci jako chapadlovitý potvory, ale je to vlastně posta tomuhle žánru, protože... Mm-hmm. Protože to mám rád a chtěl jsem to takhle jako napsat. No a ještě třetí věc, kterou můžu teď jako říct jako teasing. Já teď pracuji v týmu pár lidí na deskovce. A, hezký. A myslím si, že během pár měsíců to oznámíme. Ale zatím jako... Nic víc. Nemůžu nic víc, bohužel. I kdybych se snažil. Můžeš dostat do předrecenzní kopy. To mi mnoho lidí nenabízí v dnešní době. Dobře, to se domluvíme. To jsem hodně zvědavej. Teda, to jsem, tak to já možná ještě zkusím zapáčit, až vypneme ty kamery. Chápu, že když to tady takhle běží, že nechceš prozradit více a schováváš si to na to velké oznámení. No tak my tě budeme sledovat a budeme na to velké oznámení vyčkávat. Děkuju. Každopádně... Pro tenhle ten okamžik to bude všechno. Já ti moc děkuju, že jsi přijal pozvání do Deskofoby, že jsme si spolu mohli povídat. Bylo to moc prima. A jestli nám ještě chvilku vydržíš, tak my jsme si ještě chvilku povídali pro patrony. Určitě. A o čemkoliv, co nás napadne. Tak jo? Já se ještě rozloučím pro nepatrony. Ahoj. Čau, díky čau. Moc.